Přeju dobré ráno, zdravím vás do studia Snídaní s Novou a hlásím se s dalším, tentokrát hokejovým tipem na víkend. My jsme v pražské hostivaři, konkrétně v hotelu Selský dvůr. Vedle mě je pan generální ředitel společnosti Civic Hotels Selského dvora, pan William Civic. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno všem. Řekněte mi, jak se Civic Hotels Selský dvůr připravují na mistrovství světa v ledním hokeji? Tak připravujeme se nejméně 3 roky. Jsme oficiální partner mistrovství světa. Incomingový partner, v překladu to znamená, že zabezpečujeme ubytování, stravování všech hráčů, jak v Praze, tak v Ostravě. Zabezpečujeme kongres IAF, mezi to patří i světový trenérský sympozium, které zajišťujeme po stránce stravování, ubytování. Culinary team Civic Hotels bude vařit ve španělském sále při slavnostní večeři. Hromada, obrovská hromada. 3 roky práce, věřím tomu. Ale podstatný je, že tady v tom objektu bude ubytován český národní tým. A proto... Proč zrovna Selský dvůr, Civic Hotels, jaká ocenění jste získali? Tak víte co, Civic Hotels je rodinná firma, která má 26-letou historii. Hotel Selský dvůr má první zmínku v 16. století. 26 let 16. století. Ale vážně, byla dobrá rekonstrukce hotelu, hotel má rodinnou atmosféru, je přívětivý hostům. Co se týče ocenění, největší ocenění, co získal Civic Hotels, na to se můžeme podívat, naproti máme sídlo. Co se týče hotelu, získal 4. místo v rámci všech hotelů České republiky na největším portálu TripAdvisor. Čeho všeho si může u vás v Selském dvoře český nároďák užívat? Myslím, jakože nějaká saunička, wellness. V první řadě, teď jde o to, kdo přijede. Jestli přijede pár, máme nahoře wellness, velmi krásné. Jestli přijede skupina lidí, můžou tady udělat krásný event, kongres, máme kongresový sál. Velmi dobře udělané pokoje, zdravé spaní a hlavně láska prochází žaludkem. A ano, ano. Koukal jsem na Kudy z nudy a vlastně ti všichni, co u vás budou ubytovaní, můžou vyzkoušet produkt Nejlepší vaří nejlepším, navíc s vaším kuchařem roku. Mám kuchař roku České republiky 2013-2014 Patrik Bečvár. Vařil pro Obamu, vařil pro Buše. Proto připravujeme produkt Nejlepší vaří nejlepší. Pane řediteli, mohli bychom mrknout do kuchyně? Jdete. Tak jo, tak jdeme do kuchyně. My jsme v improvizované kuchyni a škoda, že kamera nemůže přinášet vůni k vám, protože tady to voní parádně. Vedle mě šéf kuchař v Selském dvoře a taky kuchař roku, Patrik Bečvář. Dobré ráno. Dobré ráno, zdravím diváky u televize. Tak mi řekni, vy tady vaříte pro hokejisty, co když třeba hokejisti vyhrajou? A nebo prohrajou? Je něco jiného třeba, když vyhrajou, tak stejka, když prohrajou, tak jim neuvaříš nic? No, když vyhrajou, tak ty nám úplně připraví takovýhle výborný menu. Představ nám ho. Mám tady lososa norskýho s hráškovým pyré, čerstvým špenátem, špenátový ravioli s kozím sírem, ano, a ano. S salkovým pestem. A tady se nám dělá ještě něco speciálního? Přesně tak. A tady mám takovou, když opravdu to kluci zasloužej, tak tady mám výborný steak. Až vyklepneme ve finále Kanadu. Přesně tak. To je dobrý. Menu Nejlepší nejlepším, to je co? To je přesně tady to. To pak zakomponujeme do nového lísku jarního. Když přijdou lidi a můžou si vybrat jídlo, co tady jedli hokejisti. Jasně, všichni ti, co dorazí k vám do Selského dvora, budou mít to, co jí hokejisti. Přesně tak. Budou, musím teda říct. Voní to parádně. To je opravdu tu zásluhu, no. Ano, když nevyhrajou, tak si dostanou suchý chleba, no, chluci. Patriku! Tak, mi to tady pohlídej, nesmím si to tady a já se to se neboj, to já ti to, to pohlídám. Češi do toho! Češi do toho! Češi do toho! Tipy na víkend vznikly za podpory agentury Czech Tourism a portálu kudyznudy.cz.